Milost vám a pokoj, bratři, sestry, milí přátelé, milí diváci, milí posluchači. Vítejte dnešního dne na tomto společném setkání, na bohoslužbě, online bohoslužbě. A Pán Bůh nám opět dal příležitost být takto společně u jeho slova. Je to zvláštní opět příležitost nechat, aby Bůh k nám promlouval, aby jsme mohli být vyučováni i právě v tomto předvánočním čase. Ať je on sám oslaven a vyvýšen. Já budu číst text z Božího slova, který bude takovým základem společného přemýšlení. A dnes to bude pouze jeden verš. Jestli si vzpomínáte, tak jsme procházeli při výkladu, tom pohledu na Pána Ježíše Krista jako toho kněze, jako toho krále. A dnes se budeme hledět také na jeden text, který je zapsán, který zapsal apoštol Petr ve svém prvním listě, a to v 2. kapitole, a budu číst ten 9. verš. Tedy čtu Boží slovo, 1. Petrův, 2. kapitolu, a budu číst ten 9. verš. Vy však jste rod vyvolený, královské kněžstvo, národ svatý, lid určený Božímu vlastnictví, abyste rozhlásili mocné skutky toho, jenž vás povolal ze tmy do svého podivuhodného světla. Modleme se. Hospodine Bože náš, děkujeme ti za to, že i dnes máme milost společně tě oslavovat, vyvyšovat, nechat k sobě promluvit tvé slovo, Pane. A tak ti děkujeme za tento čas předvánoční, adventní, že i k nám promlouváš, Pane, a ty víš, jak jsme na tom každý z nás, jak potřebujeme soustředit naši mysl na tvé slovo, nechávat se tebou proměňovat, poznávat tvoje věci. Děkujeme ti za to, že jsi ty byl tím, kdo přišel jako to dítě do Betléma, ale zároveň jsi byl prorok, kněz a král. A tak požehnej tento čas, vyprošujeme tvé svaté požehnání pro tento čas, který máme před sebou, aby si se oslavil, aby si mě dal moudrost, jak správně biblicky vykládat tvé slovo. Oslav se a vyvíš se. Ve jménu Pána Ježíše Krista. Amen.
Bratři a sestry, četli jsme zvláštní text, zvláštní biblický oddíl. A možná ani tak tolik nesouvisí tedy s tím adventem, ale přeci jenom věřím, že si uvědomujeme, že Pán Ježíš Kristus byl tím knězem a byl tím králem, kterému přinesli i do Betléma ty úžasné dary, zlato, kadidlo a mirhu, a to přesně ukazuje na toto, tento jeho postoj. Ale zároveň my si musíme uvědomit také jednu věc, že my sami, tato oblast, ať už kněžství, anebo království, se neoddělitelně týká tedy i nás. A takto tedy i apoštol Petr bratřím a sestrám připomíná právě to jejich postavení, které mají díky Pánu Ježíši Kristu, kterého příchod si budeme připomínat. A proto píše tento list bratřím a sestrám, který jsou rozptýlení v nejrůznějších místech země. A to můžeme pochopitelně číst i na začátku prvního listu Petra. A vnímá je, oni sami sebe, jako cizince. A my víme také, že jsme cizinci, dokonce i na této zemi. Proto žijeme od narození v čase adventu, protože očekáváme příchod, druhý příchod Pána Ježíše Krista. Tedy my jsme také těmi přistěhovalci. A když bratři, sestry, kterým Petr píše, jsou v cizině, my sami jsme v cizině, nejsme zatím doma, doma bude, až budeme s Pánem navždy. A přesto všechno jsou Božím lidem. A ne pouze tím pozemským rodem, ale tím nebeským, Božím lidem, s tím božským původem, tím duchovním, tom duchovním podobenství. Proto ten výraz vy jste, v tom textu jsme četli, vy jste rod. Vy jste rod. A čím jsou dál? Četli jsme v textu, vy jste rod vyvolený. V tomto textu, aby Petr zdůraznil tu výsadu novozákonních věřících, tak čteme právě o jejich vyvolení. Mimo jiné je to odkaz na starozákonní text, který počneme pochopitelně v Deuteronomiu, tedy páté knize Mojžíšově, 7. kapitole a od 6. verše tam čteme, vždy ty jsi svatým lidem, Hospodinu svému Bohu. Tebe Hospodin tvůj Bůh vyvolil ze všech národů, které jsou na povrchu země, abys byl jeho lidem, jeho vlastnictvím. Ne proto, že byste byli početnější, nežli všechny národy, k vám Hospodin promluvil a vyvolil vás. Vždyť vás bylo nejméně ze všech národů, ale ze své lásky k vám, aby zachoval přísahu, kterou přísahal vašim otcům, vás Hospodin vyvedl mocnou rukou a vykoupil tě z domu otroctví z ruky faraona egyptského krále. Tedy vyvolení, v tomto je jasný odkaz na Boží svrchované vyvolení k záchraně, vysvobození. A v novozákonním ponětí jde o vyvolení ke spáse těch, které si Bůh vyvolil. A to ne pro jejich skutky, stejně jako ve starém zákoně Izrael, ne pro jejich početnost nebo moc, sílu, byli nepatrným. V novozákonním to není pro skutky nebo povahu nebo něco, co by Bohu bylo přijatelné na nás, ale vždy, a to si musíme zdůraznit, je to Boží vyvolení. A je to vyvolení ještě před založením světa, jak to čteme právě v listu Efeským, 1.4. až 5. verš. On si vás v něm, tedy v samotném Pánu Ježíši Kristu, vybral před založením světa, abychom byli svatí a bezposkvrní před jeho tváří v lásce, když nás podle zaslíbení své vůle předurčil k sobě k synovství skrze Ježíše Krista. A tak jsme četli ten výraz, že jsou právě podobně jako sám Pán Ježíš Kristus, jak je králem, tak je knězem. A tady čteme právě, že jsou tím královským kněžstvem. A tak tedy králové. Při výrazu králové, královské kněžstvo můžeme vypozorovat, že je tu opět odvolávka na starozákonní text. Čteme v Exodu 19. kapitole od toho 5. do toho 6. verše, kdy Hospodin říká svému lidu, nyní tedy budete-li mě opravdu poslouchat
A budete-li zachovávat moji smlouvu, budete mým zvláštním vlastnictvím mezi všemi národy. I když moje celá země, ale vy budete mým královským kněžstvím, královským kněží a svatým národem. V kontextu verše Exodu vidíme, že Božím původním plánem bylo to, aby jeho lid, který byl vysvobozen z egyptského otroctví, byl královským kněží, aby byl Božím svatým národem. Všichni. Ale pak čteme o tom, že Izrael tuto výsadu dočasně ztratil, a to kvůli svému odpadlictví, neposlušnosti, můžeme říct kvůli nevíře, nedůvěře, která se pak pochopitelně i prakticky projevila. A v Novém zákoně pak čteme, že i izraelský vůdci nechtěli poslouchat a vůbec popravili samotného Mesiáše, kterého měli očekávat. Takový advent, očekávání na Mesiáše, a nepoznali Pánu Ježíši Kristu, toho pravého, i když se dokazoval. Proto víte, v současné době je to tak, že Kristova církev, tedy ti, kteří uvěřili a věří v Pána Ježíše Krista, tak je tvořena právě královstvím kněží, kteří jsou spojení s tím nejvyšším králem králů a tím nejvyšším pánem pánů, veleknězem pánem Ježíšem Kristem. A proto, jestli jsme králové, tak pouze patříme a sloužíme tomu nejvyššímu králi. Víte, něco je to podobného, jako mohli bychom to přirovnat něco jako královský konzulové. Věřím, že asi chápete, o co se jedná, když mluvíme o konzulích. Jsou konzulové, i dnes existují. Jsou ti, kteří jednají na jiném místě země za tu zemi, kterou v tom konzulátu, za kterou zastupují tu zemi. Jednají za nějaký stát, a samozřejmě jsou i královští konzulové, kde vysloveně jednají za nějakého krále, za monarchu. A tak pochopitelně tyto konzulové nebyli těmi, kteří hledali svých věcí, ale to a hledají toho, ty věci za toho krále, kterého byli vyslaní. A tak pochopitelně i my hledáme především to jeho království. Jak to čteme, hledejte nejdříve Boží království, tedy jeho království, a hledáme jeho spravedlnost už zde na zemi. A to všechno ostatné, to všechno nám zbytek bude přidáno. A je také zřejmé, že nejenom jako králové, tedy my dnes mu sloužíme, ale také jako králové i my vládneme. Vždyť království, když přemýšlíme o králování, jestli jste královské kněžstvo, tak králování je také ovládnutí. Víte, ale možná mi někdo namítne, moment, ale my dnes určitě ještě nekralujeme. My dnes ještě nekralujeme. Jak je to tedy? Víte, to se samozřejmě naplní v čase Kristova budoucího tisíciletého království na zem, který přijde. A to je přesně co očekáváme i v tom adventu, kdy doslova fyzicky Pán Ježíš Kristus přijde na zem, aby usedl na trůn Davida. Tak to čteme i ve textech, například Zjevení 5.9, 5. kapitola od 9. verše, kde se opět připomíná toto téma králování. A zpívají novou píseň. Jsi hoden vzít ten svitek a otevřít jeho pečeť, protože jsi byl zabit a svou krví si vykoupil Bohu lid z každého kmene, jazyka, lidu a národu, a učinil si je králi a kněžími našemu Bohu, a budou královat na zemi. My dnes nekralujeme, ale opět další text, list Zjevení, 20. kapitola, 6. verš. Blahoslavení svatí, kdo má podíl na prvním vzkříšení. Nad těmi druhá smrt nemá pravomoc. Nýbrž budou kněžími božími a kristovými a budou s ním královat 1000 let. Úžasný obraz očekávaného příchodu Pána Ježíše Krista, kdy on bude královat a my spolu s ním, jako královské kněžstvo, s ním budeme královat. Úžasná věc, která nás očekává, náš boží lid. A Pán Ježíš Kristus
samozřejmě prostřednictvím svého ducha, už dnes usedl na trůn, myslím v tom duchovní slova smyslu. On sedí po pravici Boha Otce, ale věřím, že i dnes duchovně usedl na trůn našeho života. Tedy můžeme říct, kdo mu patříme, kdo jsme mu odezdali své srdce, tak je na trůnu našeho života, to znamená na tom nejvyšším místě našeho života. A skrze jeho ducha se skrze nás pak šíří to jeho království, jeho vůle mezi námi. A my se proto také těšíme a voláme. Dokonce i dnes máme tu milost v modlitbách volat, aby jeho království v plnosti přišlo. Přijď tvé království. Pane, přijď, Maranata, přijď, očekáváme na tebe. Ale tady nejenom tedy království, ale četli jsme, ale i o kněžství. Petr připomíná bratrům a sestrám nejenom jejich pozici králování, ale také pozici kněžství. Z Božího slova tedy jasně víme, že jsme také i kněžími, jak to i dnes jsme četli v tomto textu našem, a nejenom v našem textu, ale v dalších textech čteme. Dnes již určitě pochopitelně nepotřebujeme nějaké prostředníky. Nepotřebujeme kněze, nepotřebujeme někoho v tomto smyslu, jako tehdy byli kněží, kteří byli prostředníky, aby mohl člověk přistupovat k Bohu blíž. Abychom byli blíž tomu svatému, čistému Bohu. Už nepotřebujeme nikoho za prostředníka. Jediný náš prostředník je sám Pán Ježíš Kristus, skrze kterého jediného přistupujeme k Bohu Otci. A to i dnes. A přesto všechno, když se zahledíme do starozákonních textů a pak do novozákonního ponětí kněžství, tak si musíme uvědomit, že vlastně obě služby, jak ta služba ve starém zákoně, tak potom ta služba nebo to kněžství v novém zákoně, že s některé rysy mají společné. Já bych se chtěl podívat s vámi jenom na několik takových rysů, které, když hledíme do starozákonních textů a potom do novozákonních textů, tak některé podobnosti tam vidíme. Například kněžství je úžasné výsadou vyvolených. My čteme ve starém zákoně, že kdokoliv nemohl být knězem. Pochopitelně tam šlo o vyvolení ohledně narození, aby se narodil jako lévíc. Ale potom také musel být povolán v tom smyslu. A my víme, my jsme to i dnes četli, koho apoštol Pavel oslovoval. Četli jsme to, že před chvíli, že jsme Bohem vyvolení. Stejně, jako to bylo u kněží ve starém zákoně. Lévíci se sami nerozhodli, že budou sloužit Hospodinu, ale byl to Bůh, který je vyvolil. Také víme, že kněží jsou očištěni od hříchu. A Bůh to učinil tak, že nemohl přistupovat kněz jenom tak, jak byl v tom stavu, jaký byl. Dnes my víme, Bůh nás, Pánu Ježíši Kristu, učinil všechno, aby nás vykoupil z veškeré nepravosti a očistil si nás jako svůj lid horlivých dobrých skutcích. On nás očistil, vykoupil. Tedy z pohledu z Betléma vidíme až na Golgatu a na vzkříšení, na to očištění. Kněží jsou také odděleni ke službě. Jinými slovy, nezaplítají se s věcmi jinými, ale slouží Bohu primárně. A není to přesně i tak u nás, že jsme odděleni pro Boží službu, na jeho slávu. Kněží jsou pomazáni ke službě. Byli pomazáni. Nemohl kněz být jenom tak ustanoven, ale musel být tím procesem toho pomazání. Dneska my víme, komu patříme, a i my, jak to čteme potom 1. Janova 2.20 až 27, my máme to pomazání. To pomazání je skrze Ducha Svatého. Kněží jsou také připravováni ke službě. Stejně tak nás Bůh připravil k té své službě. Kněží mají předepsanou poslušnost. Přinášeli oběti, jak a kdy jim Bůh přikázal. A my také máme předepsanou poslušnost. Poslušní jsme v Kristu. Kněží mají ctít Boží slovo. Ve starém zákoně to tak mělo být. My pak také máme mít tu touhu
po Božím slově, po tom nefalšovaném mléku Božího slova, abychom jim rostli, každý z nás. Kněží mají chodit a měli chodit s Bohem. I my máme chodit v Duchu svatém, chodit v duchu, pod Duchem svatým. Tedy Duch Boží, jim se máme nechat vést, následovat ho. Také kněží mají mít vliv na hříšníky. Kněží měli mít vliv na hříšníka. Pokud je někdo přistižen přestoupení, pochopitelně i my v Novém zákoně, my, kteří jsme duchovní, tedy vedení Božím duchem, máme takového napravovat v duchu mírnosti, v lásce a dávat si zároveň pozor, abychom sami neupadli do podobných pokušení. A také kněží jsou vyslanci. Proto čteme to velké i poslání, jak už jsem říkal, ty zástupci, kteří jsou v tom zastoupení, v tom konzulátě. Proto my máme v závěru toho Matouše 28 tu úžasnou zvěst, aby jsme všude hlásali evangelium, aby byl křest, aby byli činění učedníci. Víte, ale jestliže jsme knězi, co je také naším úkolem? Čteme už v předešlých verších, kdybyste si ještě, já věřím, že máte před sebou ten text 1. Petrova, tak právě v té druhé kapitole, ten 5. verš, tak my tam čteme, vy sami jako živé kameny jste budováni jako duchovní dům ve svaté kněžstvo, abyste přinášeli duchovní oběti příjemné Bohu skrze Ježíše Krista. Znamená to tedy, že jako křesťanstvo nebo kněžstvo, ti, co jsou znovu zrození, Boží děti, jako kněžstvo, máme i v dnešní době tedy přinášet nějaké oběti? Odpověď je samozřejmě, že ano. Přemýšleli jsme někdy nad tím, jako kněžstvo, novozákonní kněžstvo, královské kněžstvo, máme i dnes přinášet oběti? Ano, pochopitelně. Víte, ale nejde tady o nějaké fyzické oběti. Oběti zvířat, přinášení na nějaký oltář, zabití, prolívání krve, to ne, určitě ne. Tady jde o duchovní oběti. A oběti, pochopitelně i ty duchovní, něco stojí. To není tak, že přinést oběť, dát něco ze svého stáda, co je ošklivé, co už nepotřebuju. I takové texty známe z Malého proroka, že? Kdy přinášeli, ale oběti něco stojí. A teď myslím ty duchovní. Oni mají být nejenom nějaké, četli jsme Bohu příjemné, a hlavně mají být přinášené skrze Pána Ježíše Krista. Znamená to tedy, že kdo není v Kristu, ten pochopitelně nemůže přinášet žádné oběti skrze a v Pánu Ježíši Kristu. Duchovní oběti, které jsou Bohu příjemné, může přinášet pouze ten, kdo je v Pánu Ježíši Kristu. A ten je přináší skrze, tedy i my jsme k tomu povoláni. A jsou to oběti, které nepřinášíme proto, pozor, abychom byli spaseni. Nepřinášíme proto, abychom byli spaseni, ale jsou to duchovní oběti, které přinášíme proto, že již jsme spaseni v Pánu Ježíši Kristu. Jsou to duchovní oběti skrze Pána Ježíše Krista jako výsledek naší lásky, výsledek naší víry, kterou jsme závislí na Bohu Otci a Pánu Ježíši Kristu. A jaké to tedy jsou konkrétní duchovní oběti, které máme jako kněžství přinášet? I možná právě v tomto čase? Věřím, že asi to první, co nás napadne, list Římanům, 12. kapitola, 1. verš, vydání svého těla jako živou a svatou oběť. Pouze uvědomme si to, pouze může jenom člověk, který je v Kristu. Další oběť je oběť chvály. Tedy jde o ovoce našich rtů, skrze které vyznáváme, vzýváme jeho jméno. Potom je to také oběť dobrých činů, skutků. Věřím, že máme jistotu, nebo víme, že máme činit dobré skutky, máme činit dobře. A to je to, co se Bohu líbí. To jsou ty skutky, které Bůh předem připravil a máme do nich jenom vstupovat. Je to, co se Bohu jako oběť nás, kněžstva v Pánu Ježíši Kristu Bohu líbí. Je to také oběť majetku, vlastní peněženky, jde o to umět se sdílet s druhými potřebnými, jak to čteme i na jednom místě, list Židům 13:16. Nebo je to také oběť služby, kdy přivádíme
nevěřící ke Kristu. Svým životem, svými ústy, nabídkou volat lidi k činění pokání, protože nevíme, kdy Pán Ježíš Kristus přijde. Jde o tu posvátnou službu, kterou dokonce popisoval sám apoštol Pavel listu Římanům 15. kapitoli 16. verš, kdy on sloužil pohanům. On sloužil pohanům. Také další oběť je obětování vlastních tužeb pro dobro druhých. Obětovat se vlastní tužby pro dobro druhých, stejně jako to činil sám Pán Ježíš Kristus, kdy sám sebe vydal jako způsob služebníka. Své tělo vydal službu. A také je to oběť. A tím chci zakončit ty oběti. Oběť modliteb. My čteme potom ve Zjevení v té 8. kapitole, ten 3. verši, o modlitbách svatých, které budou dány na oltář před trůn a budou použity na jeho slávu s jeho záměrem. Víte, a přesto, že jsme kněžími, máme přinášet právě tyto oběti. To není tak, že zabijíme, ale máme přinášet oběti. A pochopitelně nemůžeme vzít tento text, že pokud jsme všichni kněžími, takže všichni můžou být kazatelé, učitelé. I v tomto musíme mít se držet směrnic jasného Božího slova. Protože ženy pochopitelně nemají dovoleno učit muže. Nemají dokonce mít nad nimi moc, ale mají být v tichosti, jak to čteme 1. Timoteovi 2.12. To je neměnné slovo. Žel, dnes na internetu najdete mnoho kazatelek. Žen, které slouží. To je přesně proti tomuto textu. A přitom my víme, že je to primárně úkolem mužů, starších zboru, vést, učit, střežit svěřené stádo. Samozřejmě starší ženy mají příležitost učit ty mladší ženy a své děti, ale ne stát v čele a vést zbor. A právě v současné době pochopitelně můžeme společně procházet, když se nemůžeme scházet na bohoslužbách. Věřím, že právě ten úkol nás, vás, otců, bratrů, mužů, tatínku, dědečku, vy, který jste tou hlavou ženy a vás, vaší hlavou je Kristus a hlavou Krista je Bůh, vy máte teď příležitost být těmi, kdo budou mít a vést ty domácí pobožnosti, kde budou se vykládat, vy budete to vést a vykládat se Boží slovo, číst, kdy budete mít rodinné domácí pobožnosti, stišení. Věřím, že i v tomto čase více, než kdy jindy máme my muži stát jako kněžími se vlastní rodiny. Dnes tomu máš určitě příležitost. Jsou pochopitelně, jsou to muži, kteří mají mluvit a sdílet to Boží slovo a má se to stotožňovat s celým písmem. A věřím, že každý Boží znovuzrozené dítě má určitý dar, Boží dar, duchovní dar. Stejně jako každá část lidského těla má svoji funkci. A je to důležité, že určitě ne všichni mají dar evangelisté, pastýře a učitele, jak to čteme v jednom textu. V darech máme být rozhojňováni, rozněcováni. Nemáme být uhašováni věci. A přesto všechno se to má činit ke společnému růstu, duchovnímu budování. Ne soupeření, když si řekneme královské kněžstvo, tak já můžu taky kázat, i když jsem žena. Tímto směrem, věřím, Boží slovo nás nevede. Ale my jsme četli dál, nejenom, že královské kněžstvo, ale Petr připomíná, že vy jste také svatý národ. Vy jste svatý národ. A to je opět další cílená Petrova narážka na text, který už byl čten právě z Exodu 19. kapitoly. Byl to právě Boží záměr, aby Izrael byl národem, který byl oddělen od ostatních právě tím, že budou svatí. Že budou oddělení od hříchu pro Boha a zároveň k Bohu, pro jeho věci. Izrael samozřejmě ale byl sveden skrze pohany. Skrze ty, které měl kolem sebe, modloslužbě. A právě tak jim byla pochopitelně nám skrze toto jejich odmítnutí, nám, tedy pohanům, byla dána milost právě pro Kristovu církev.
A to do doby, pochopitelně, než Izrael v budoucnu, a to víme, přijme samotného Pána Ježíše Krista. Proto věřím, i my máme milost, že jsme v Pánu Ježíši Kristu. Těm, kdo jsou součástí Kristovy církve, je a jsme tím svatým národem, odděleným národem od hříchu pro Boha, pro Stvořitele. Víte, a tato národní příslušnost jde úplně napříč všemu, všemi rasami, barvou pleti, je nezávislá na nějakých územních celistvostech, vůbec hranicích, mnohé státy jsou uzavřený, to jde napříč všem jednotlivým státům, občanství, dokonce napříč pohlaví, napříč stavem, jestli si nebo jsme svobodní, vdaní, ženatí, v případě napříč zdravotnímu stavu, jestli si nemocný nebo si zdravý. Ten, kdo patří, kdo je Kristův, patří do jeho svatého národa. A Petr také připomenul, že jako svatý národ jsou také lidem určeným Božímu vlastnictví. Bratři a sestry, uvědomujeme si, že jsme Bohem určení k tomu být Božím vlastnictvím. Víte, to znamená, že mu patříme, že jsme celé v jeho rukách. Je to v podstatě podobné jako pozice otroka, který jsou vlastnictvím svého pána. A my víme, že i ve Starém zákoně vůbec té době předešlé to tak bylo, že otrok byl vlastnictvím svého pána. Když byl zabit otrok, byla to skoro jako věc. Víte, ale tady nejsme ve vlastnictví toho, kdo by nás týral, trýznil, ale jsme ve vlastnictví toho, kdo nás miluje a kdo nás pochopitelně i nadále jako své boží děti vychovává. Proto čteme i text prvního listu Korinským 6:19. Neboť nevíte, že vaše tělo je svatyní svatého ducha, který je ve vás a kterého máte od Boha? Nevíte, že nejste sami svoji? Byli jste přece koupeni za velikou cenu. Oslavte tedy svým tělem Boha. Znamená to tedy, že všechny boží děti, tedy pouze boží děti, a ne každý člověk, protože v Janově evangelium, první kapitole, 12. verši, čteme, že pouze těm, kteří věří v jeho jméno, dal moc stát se božími dětmi, tedy ne všichni, jak někteří říkají, že dnes jsou všichni boží děti, všichni lidé jsou božími dětmi. Víte, právě božím dětem mají tu jedinečnou hodnotu. Bůh v nich má tu jedinečnou hodnotu. Víte, a ta hodnota je v nás právě skrze Pána Ježíše Krista, skrze jeho ducha, který nám byl dán. A tedy proč jsme vyvolení, proč jsme královské kněžstvo, národ svatý, určený k božímu vlastnictví? Víte, ono to nebylo proto, abychom si sami královali ve svém vlastním království, abychom byli sami sobě kněží, abychom si sami sebe nějakým statickým byli vlastnictvím. To, co jsme četli právě v tom 9. verši, je jasný proč. Abyste rozhlásili mocné skutky toho, jenž vás povolal ze tmy do svého podivuhodného světla. Petr připomenul bratřím a sestrám, že toto všechno jste v Kristu získali proto, abyste hlásali o těch mocných skutcích božích, o skutcích Pána Ježíše Krista. Abyste mluvili, říkali, hlásali ty neobyčejné boží skutky. Víte, toto je ta přinášená duchovní oběd našich rtů, našich úst, toho vydávání svědectví na tom správném místě, správným lidem, ve správný čas. A ty mocné skutky, samozřejmě, to jsou odkazem na boží dokonalost, jeho cnosti a ty vynikající boží vlastnosti. Toto je popis toho, co je zodpovědností každého jednoho z vás, proto máme hlásat, pochopitelně, Boží království. Víte, v tomto případě samozřejmě nejde o speciální službu, kterou by měl konat a vykonávat pouze starší sboru nebo nějaká služba kazatelství, pastora. Ale jde o obecnou službu každého znovuzrozeného božího dítěte. Jde o osobní příležitosti, které Pán Bůh, věřím, dává i nám k mluvení, sdílení s druhými o božích mocných skutcích. A tady je jedno, jestli jsi kazatelem, učitelem,
Bůh vede každého z nás a vůbec v tomto adventním čase, abychom všichni sdíleli, co víme o Bohu, ne o tom imaginárním Ježíšku, ale o Pánu Ježíši Kristu, který se narodil v tom Betlémě. A my víme, ne víc, ne míň, ale to, co potřebujeme skrze jasné Boží slovo. A věřím, že to činíme proto, protože víme a známe toho, kdo nás povolal. Byl to Bůh, konkrétně skrze Pána Ježíše Krista. A z čeho nás povolal? My to také víme. Ze tmy, z toho, z té duchovní temnoty a nás povolal. My jsme to byli každý z nás, kteří jsme tápali v té duchovní tmě hříchu, hanbě, strachu, možná ze smrti, z nemoci, z budoucnosti, co nás čeká vůbec, co bude po smrti. My jsme byli všichni v této tmě, duchovní tmě. A on nás vysvobodil, přenesl do království svého milovaného syna Pána Ježíše Krista. A to právě skrze víru v Pána Ježíše Krista, skrze Boží slovo, které nám zasvítilo, ukázalo na Pána Ježíše Krista. A my jsme v něj uvěřili. A my jsme byli z jeho milosti uvedení do jeho podivuhodné světla. Přesně tak to bylo, jak to čteme i v listu Efeským 5.8. Kdysi jste byli tmou, ale nyní jste světlem v Pánu. Žijte jako děti světla. A nebo Koloským 1. kapitola od 13. verše. On nás vysvobodil z pravomoci temnoty a přenesl do království syna své lásky. Němž máme skrze jeho krev vykoupení a odpuštění hříchu. Víte, určitě to jsme nebyli my sami, kteří bychom sami sebe povolávali a povolali z této tmy, temnoty, duchovní slepoty do světla. Víte, pokud by si to někdo myslel, tak je to stejné jako myslet si a domnívat se, že je možné dojít správného řešení, taková ilustrace vyluštění křížovky u člověka, který je od narození slepý, který by seděl se zavázanými očima a ještě v tak černé, tmavé místnosti. Víte, to je naprosto nemožné, aby člověk sám prohlédl, aby sám přišel ke světlu. Byl to naopak Bůh. Jsme tedy voláni, vyzýváni a jím povoláni do této pozice jako královské kněžstvo. A my, když jsme byli povoláni do toho světla, podivuhodného světla, máme svědčit o tom světle, kterým je sám Pán Ježíš Kristus. Víte, ale pokud mlčíme, nezvěstujeme o Bohu a nemluvíme nic o Pánu Ježíši Kristu, když nám Pán Bůh dává příležitost, není, přemýšleme nad tím, není tím pravým důvodem právě to, že doposud žijeme ve tmě, že nemáme osobně a neznáme osobně toho, který člověka povolává z té tmy do toho svého podivuhodného světla. Není vlastně o kom mluvit v tomto případě, protože mě nikdo nepovolal a stále jsem ve tmě. A Boha a Pána Ježíše Krista osobně neznám, i když můžu říct, já v Boha věřím, ale neznám ho osobně. A on, a to je to důležitější, on nezná mě. Proto dnes je možná pro tebe čas spásit ten, který si možná zjistil, že stále si žiješ ve tmě. Neotálej přijít k víře Pána Ježíše Krista. On je ten, kdo tě může z té tvé tmy, z té duchovní slepoty právě uvést do svého světla. A činí to, věřím, i dnes skrze své slovo. A já věřím, mám naději, že mnozí z nás naopak, kteří posloucháme, kteří se díváme, jsme byli Bohem povoláni a již stojíme ve světle. A tak nás pozbuzují, zvěstujeme, svědčme svým životem, ale také svými ústy o tom, že jsme tím královským kněžstvem. A tady jsme v závěru. Víme, kým Pán Ježíš je a kým jsme my. A tak přinášejme i my ve svém životě ty duchovní oběti jako to královské kněžstvo i v tento adventní čas. Ubezpečujme se, že jsme národ svatý, že jsme určení k tomu Božímu vlastnictví. A proto žijeme i v tomto čase, protože nevíme dne ani hodiny. Žijeme podle toho a žijeme a mluvme jako ti, kteří patří Bohu a Pánu Ježíši Kristu. Potvrzujme to svým životem a z lásky k němu a pochopitelně i k lidem. Rozhlašujme, mluvme všude kolem sebe o tom, kdo je v nás, kdo v nás započal svoje dílo, kdo nás vytrhl z té moci tmy do svého podivuhodného světla, kdo může i mnohé kolem nás takto z té temnoty, ve které dodnes mnohí tápou, vytrhnout
a přivést do toho podivuhodného světla v Pánu Ježíši Kristu. Vždyť já věřím, že i takto v tomto čase se Bůh může oslavit a vyvýšit skrze naše životy. A tedy, ať je skrze nás, naše ústa, naše životy, oslaven a vyvýšen Bůh a Pán Ježíš Kristus. Amen.